Vážené dámy a pánové, milí spoluobčané, srdečně vás všichni vítám na pietním aktu osvobození Československa a města Český Dub v roce 1945. Již od roku 2009 přicházíme k objektu kříže ve zdejším areálu Johanické komendy společně uctít památku válečných obětí z let 1938 až 1945. Je již tradicí setkávat se na tomto místě při různých slavnostních příležitostech a také dnes si svou přítomností uvědomujeme velký význam paměti lidí spojených s Podještědím. Zdá se až neuvěřitelné, že od konce druhé světové války uplynulo již 69 let. 69 let od konce jedné z nejstrašnějších kapitol novodobých dějin v Evropě a v celém světě. A tento dar míru pro několik generací si intenzivně uvědomujeme právě v dnešní době, kdy s obavami sledujeme vývoj situace na Ukrajině. Také letošní květen je už plně rozkvetlý, možná tak, jak tomu bylo i před 69 lety. Také štěstí museli prožívat lidé, kteří se tehdy vraceli do své osvobozené vlasti, do svých domovů, ke svým rodinám, přátelům, lidnému životu ve svých domovech. Aby se tak mohlo ale stát, museli miliony lidí vytrpět nemožné a položit své životy. Snad nejhorším symbolem ukrutenství druhé světové války v naší vlasti jsou Lidice, Jevíčko a Ležáky. Památce našim spoluobčanům, kteří během druhé světové války položili život, je věnována publikace doktora Tomáše Edla Podještědí v Hitlerově třetí říši. Výpovědi řady pamětníků v této knize nám budou neustále připomínat rozhodující okamžiky při osvozování Českého Dubu a Podještědí v květnových dnech roku 1945. A nyní poprosím o pár slov ředitelku Podještědského muzea, paní magistru Helenu Golovou, která ve stručnosti, v krátkosti nám připomene chvíle z roku 1945 na Českodubsku. Dnes, v tomto slavnostním okamžiku, mi prosím dovolte připomenout událost, která závěru světové války předcházela. Odehrála se v posledních únorových dnech roku 1945. Je to příběh o hrůzách války, ale především příběh o lidskosti, o obrovské statečnosti zdejších občanů. Obecně nepříliš známým faktem z místní historie je, že naším krajem, prošel jeden z takzvaných pochodů smrti. Vedl z čerstvě osvobozeného polského koncentračního tábora v Osvětimi, odkud byly jednotkami SS před Rudou armádou evakuováni poslední vězni. Procházel Českým Dubem a přes Starý Dub směřoval do Osečné. Za obcí Zábrdí se historické stopy tohoto průvodu lidských stínů ztrácí a jeho další trasa ani osud nám nejsou známy. Následuje popis události z pohledu dobových kronik a pozdějších pamětnických výpovědí. 28. února 1945 kolem 15. hodiny dorazil do Českého Dubu zubožený konvoj 97 z původně asi 1200 vězňů, provázený 33 ozbrojenými dozorci. Vězni měli být ubytováni ve zdejší Turnhalle, ale německá správa města to nepřipustila. Konvoj proto po krátkém odpočinku pokračoval do Starého Dubu, kde měl přenocovat.
O plánované zastávce zubožených vězňů se dozvěděl starodubský obchodník Jaroslav Šritr, který o celé věci uvědomil obyvatele Starého Dubu a společně s nimi zrealizoval bleskovou akci na pomoc ubožákům. Rozdal potraviny ze svého koloniálu, lidé přidali, co doma měli, a celá vesnice se dala do příprav. Loupali se brambory, zabíjeli králíci, scháněla vejce a smetana, aby polévka, chystaná pro vězně, byla vydatná a posilující. Když transport dorazil k hostinci paní Slukové, zahnali dozorci vězně do sálu v přízemí. Když zjistili, že v sále je rozprostřena sláma, vyhnali je zase surově ven s křikem, že sláma rozprostřená na podlaze je pro ně velkým přepichem. Zahnali je proto do druhého starodubského hostince u mužáků, kde, slovy pamětníka, odpočítávali vězně ranou tyčí do týla. Vesničané požádali, zda by mohli dát vězňům najíst a napít. Velitel transportu jejich žádosti vyhověl, za předpokladu, že bude zajištěno dobré jídlo a dostatek pití pro všechny dozorce. Po večeři donutili dozorci jednoho z vězňů, židovského operního pěvce, aby svým zpěvem poděkoval za pohoštění. K smrti vysílený vězeň tehdy zaspíval jímavým hlasem pro starodubské pamětníky nezapomenutelnou píseň Moje duše je ztracená. Ráno odešel transport ze Starého Dubu směrem k Osečné. Tam měli být popraveni dva vězni, kteří již nebyli schopni dalšího pochodu. Zásluhou osečenského starosty a místní hospodské bylo popravě zabráněno. Bohužel však ne na dlouho. Oba k smrti utýraní vězni byli popraveni nedaleko obce Zábrdí. Tímto momentem pochod smrti zdánlivě opustil českodubské dějiny. Každý dobrý skutek budíš po zásluze potrestán. Stateční starodubští občané své dobré srdce a odvahu tvrdě zaplatili. Jako trest za poskytnutí pomoci hladovějícím a vyčerpaným vězňům nedostali po celé dva měsíce potravinové lístky pro své rodiny. Popsaná událost je sama o sobě poutavá, chybí však ještě malý, ale přímo osudový dovětek. V dubnu 1946 dorazil do Českého Dubu dopis. Jehož text si dovolím ocitovat. Místnímu národnímu výboru v Českém Dubě. Podepsaný David Greenfeld, který asi 28. února minulého roku procházel jako vězeň na hladovém pochodu vaší obcí. Chci se poděkovat jednak jménem svým, jakož i jmény všech přeživších za všechnu laskavost a ochotnou pomoc, kterou nám obyvatelé vaší obce při našem hladovém pochodu prokázali. Za dobu 52 dní našeho pochodu jsme se jenom dvakrát opravdu najedli, a to v českých vesnicích Dolní Štěpanice a v Českém Dubě. Byl jsem doposud nemocný a proto vám píši teprve teď. 18. tohoto měsíce mám v Praze koncert, na který vás tímto všechny srdečně zvu. Se stálou vzpomínkou na obětavé obyvatele vaší vážené obce se vám srdečně podepisuji. Vám oddaný David Greenfeld. Osudem těchto slov však nebylo dorazit k uším těch, kterým byla určena. Dopis byl doručen na radnici v Českém Dubě a později byl jako cenná relikvie předán do Podještěckého muzea. Občané starodubští se o jeho existenci dozvěděli až o mnoho let později. Proto židovský pěvec David Greenfeld na svém prvním poválečném pražském koncertu a ani nikdy později žádnou z očekávaných starodubských tváří neviděl. Závěrem mi na tomto pietním místě dovolte vzpomenout na všechny, jejich životy zmařila či poznamenala druhá světová válka. A dovolte mi především poděkovat všem, kteří si poděkování zaslouží. Velké činy státníků a jim podobných obvykle bývají náležitě oceňovány a vzpomínány. Velké činy těch velkých mezi malými oproti tomu zůstávají často nepovšimnuty. Dovolte mi tento malý historický exkurs věnovat těm, kteří neváhali a neváhají pomáhat tam, kde je potřeba, a jejich příběhy se obvykle do učebnic dějepisu nedostanou. Děkuji vám za pozornost.